Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska vám ukážu, jak vypadá moje rutina u koní a provedu vás tak celým mým dnem. Ráno vstávám před 6 hodinou, kdy dáváme koním snídani. Krmení mám připravené už z večera, pouze přihodím léky pro Emičku a Čertíka. Pak už jdu rovnou krmit, takže každému koni dám jeho žlab. Můžete vidět, že poníci dnes nebyli včas připraveni a ještě leželi. Roznesu všechny sítě se senem, takže nejdříve jednu pro Emičku, která nechodí ke klukům do výběhu. Těm pak donesu sítě 2 a pozbírám ty prázdné z noci, které si doplňuji až během dopoledne. Rovnou ještě otevřu okénko v přístřešku, aby tam o něco lépe prošel vzduch, když je venku teplo. Všem koním nandám masky hned takto ráno, protože u nás lítá hmyzu opravdu spoustu a stačí jen, aby se trochu oteplilo. Vyndám si kyblíky od poníků z boxů, pozbírám všechny žlaby a dám se je k hadici, abych je mohla všechny postupně umýt. Na zaschlé zbytky jídla si beru i kartáč, aby to bylo opravdu kompletně čisté. Taky je potřeba vyměnit vodu v kýblech, aby bylo všude plno. To dělám samozřejmě jen pro Emičku, protože je mimo výběh, kde máme jinak automatické vany na vodu a automatickou napáječku, takže tam je akorát potřeba pravidelně kontrolovat, zda jsou čisté a zda se jí doplňují. Pak už se vrhám na úklid boxu, kam tedy pouze na noc zavíráme Čertíka s Emičkou. Je potřeba vždy vyndat bobky a počuranou podestýlku. Měla jsem štěstí, protože Emička tam neměla jediné mokré místo, občas se nám podaří její čurání odchytit do kýble, takže máme ušetřenou podestýlku i čas strávený úklidem. Nevždy to ale vyjde a Emina dokáže být opravdu mega prase. Tím, že jsem u ní nemusela nic vysypávat pilinami, tak jsem rovnou box připravila na další noc, abych to nemusela dělat později. Jen se dodávám Emičce do boxu až večer. Když mám její box hotový, jdu uklidit Čertíkův. Ten má na rozdíl od Emičky na podestýlku seno a slámu, je to tedy horší na úklid, proto si k němu i pak beru velké kolečko, abych nemusela jezdit víckrát s malým. Když mám box vyklizený, vysypu už pak jen mokrá místa pilinami, aby se do nich případně zbytek nasáknul. Pak si beru naplněné sítě pro Emičku, které dám napařovat. To děláme kvůli jejímu astmatu, aby nejedla prašné seno.
Teď už nezbývá, než odvést obě kolečka na valník a vysypat. Velké kolečko ještě vezmu hadící, protože ho používáme i na vození sena na krmení. Tedy by nebylo úplně fajn tam nechávat to mokré od podestýlky. Ještě bych ráda zmínila, že běžně se o koně starám spolu s mamkou. Hlavně ráno a večer, přes den dělám primárně já. Sama se o ně starám jen v případě, že jsou rodiče třeba na dovolené a podobně. Na závěr mého rána už jen odvedu poníky do spodního výběhu, kam se chodí pást. Seno nechávám napařovat okolo hodinky a pak ho tam ještě chvíli nechávám. Teď jsem ho potřeba vyndat dříve než obvykle, abych mohla Emičce si ji za chvíli donést. Ze sudu je také potřeba vylít vodu a tím to vlastně začíná tak nějak moje dopolední rutina. Dojdu si pozbírat prázdné sítě z rána a všechny si je doplním. Tím myslím i sítě, které měly koně přes noc. Následně tak opět donesu koním plné sítě. Během dopoledne i začíná lítat více hmyzu, takže si vezmu repelent a repelentní mast. Tím postupně všechny nastříkám či namažu. A jelikož je opravdu teplo, zapnu i rovnou vodní mlhu, po kterou se mohou koně kdykoliv zaparkovat a tím i trochu ochladit. Teď už přejdu na douklizení boxů, Emičku mám z rána hotovou, takže jdu čertíkovi zamést peliny a srovnám podestýlku, která v boxe ještě zůstala. Donesu další várku, aby jí měl čertí dostatek. Nemá to po celém boxu, protože je máme opravdu dost velké, takže takhle malý poník větší prostor ani neužije. Máme to odzkoušené, že tohle čertíkovi pěkně vyhovuje. A rovnou mu tam dám i seno. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're my mind. Když to má čertí hotové, zůstává ještě ulička, kterou je potřeba zamést.
Dopolední rutinu zakončí sbíráním bobků ve výběhu. Během dne je také samozřejmě potřeba vodu pro Emičku pravidelně kontrolovat a případně doplňovat, aby se mohla jít kdykoliv napít. Prázdné žlaby si pozbírám někdy během dne, občas hned dopoledne, jindy i později, je to vlastně úplně jedno, podle toho, jak je jednoduše čas. Koním do žlabů rovnou připravuji i večeři. Po zbytek dne až do večeře je to stejné, tedy vyměňuji sítě se senem, aby koně měli co žrát. Doplňuji je, zasypávám pelinami čurání, když to někdo nevydrží ven, kontroluji vodu, pozbírám bobky, sem tam někomu opravím třeba masku, když má sundané ucho a podobně. A také si dávám ještě znovu napařit seno. To dělám 2x až 3x za den, záleží, jak mi to zrovna vyjde. Každopádně má Emička neustále napařené seno. Okolo 4. hodiny dostávají koně véču, takže rozdám žlaby, které následně samozřejmě i umyju. Tím, že jsem jim nové sítě se senem dala chvíli před večeří, tak jim teď hned další dávat nemusím. Ale většinou zároveň se žlaby i vyměníme sítě. O nějakou dobu později zavírám poníky do boxů, většinou to přes léto bývá okolo 6. až 7. hodiny, protože je v boxech velké teplo. V zimě zavíráme o něco dříve. Naplním tedy kýble s vodou, které do boxů odnesu a připravím i Emičce seno do sítě. Kluci také dostanou rovnou další. Možná se to někomu může zdát jako dost sítí za den, ale neplníme co nejvíce to jde, abychom příjem sena mohli v průběhu celého dne hezky rozprostřít. Potom si opět vezmu prázdné žlaby a připravím do nich už snídaní. Do dalších 2 kyblíků připravuji krmení pro čertíka s Emičkou, které dostaví ještě později večer. Emička má meš a čert granulované seno.
A abychom zakončili celý den, tak ke koním chodím ještě okolo 9. hodiny večer. To tedy donesu poníkům ještě jejich krmení, doplním vodu, když je potřeba, ať to mají na noc plné. Emičce dodám seno, to stejné velkým koním. Poníkům vyberu z boxů hovňouse, aby to zbytečně přes noc nerozkopali, a vyvezu kolečko. Nakonec si doplním sítě, abych je měla připravené na další den. Control the air you breathe. Worship me. My forgiveness set you free. Worship me. I control the air you breathe. Worship me. My forgiveness sets you free. Tak a to už bude pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!